Dovolte mi, abych vás přivítala na letošní školní akademii základní školy ve Zvoleněvsi, kterou si pro vás již tradičně připravili žáci naší školy. Vystupují žáci všech ročníků, nicméně tu hlavní organizační stránku měli i letos na starosti žáci 9. třídy. Přeji vám příjemnou zábavu, doufám, že se vám letošní akademie bude líbit, ale to trochu netradičně na začátku bych pozvala duo hráčů na baskřídlovku otec a syn Malinovi, prosím. Zase vytočila, teď už vůbec nemůžu usnout. Musím si pustit televizi.
Thank you.
očí, kolik je na světě snů, kolik se koleček točí, kolik je nocí a dů. Davidson! Davidson! Tady se asi lidé předávějí.
Thank you.
už to víte o vaší barce. Představte si, kdy jim se z noc na hlavě vyrazili dvě boule. To je něco poští, pak jsou boule kolce, prý na ní jsou kusínový svíce. Hlava jí byl jako střep. A co říká doktor? Že bych krásla za doktora, ona se s tou pomocí boží blíže. I bez pomocí boží. Thank you.
počkej, to pivo mi necháš tady jako. Jak se ta písnička může jmenovat? Thank you.
koukali. Ty bude po 30, důležitě. Tak, 30. To můžu to, možná, no, můžu to říct, já sám je. Podej to, dělej.
Princezna, vypadáš jako princezna. Vážně? Ne, princezna ne. Ty jsi královna. Thank you.
co je tebe dnešní? Když ona i vás znači, tak je chcí. A to teda dělá, jaká je pracovitá, ale mrání náhoda. Hej, pane! Na stůl! Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this.